Tam to si hap. Který idiot, vyjebanej. Jako lidi, já nemám svoje hápka trojkový na zepíči. Já už jsem si šel pro ně. Tady na. To je chci trojkový jabka. Tak to sem dej! Vem si to na. Pašku. To je moje, vole! Tady máš. Vem si je. Dík. Hej, tak to už někdo zapne, vole? No, hurá. Jaká svině růžová fialová, nebo co to bylo, mi to ukradla. Tereska. Co? Vůbec? Tereza! Předu. Já jsem stála předu, vůbec se mě neházej. No to ne. Je to impostor, je to Tereska. Vašo, zapni to, takže nebo jsi to toho ty, si nedočkáme. Fotku nemáme. Jak malý děti, ty vole. Že? To už můj malej, vole, má víc inteligence, vole. Jak je rozsekal. To je možný. Náhodou, vole, teďka stojí a vaří, vole. V 6 letech, kurva. Mrkev. Tak to hej, ale jaký šlínek. Hoši, vole. Máme mi mozek vytečí. Hej, pičo, který debil zas, vole. To je Michal. To je záchod, hej, počkej, já do něj vlezu. Počkej, pozor, tak. Ne, Pročíme. Pičo, Kubín zas, vole. Kde je ten vozík? Aha, on je tady. Zavři vle průvám. Hej, víš co, zavři ty dveře z druhé strany. No, zase něco rozmrdali dementi. Je tady sekačka. Počkej, já tě postavím na zem, ty. Sekačka tady je. Sekačka, nechoď sem. Sekačka. Jaká sekačka? Kde? Máme. Tady? Polož to do těch dveří, no. Pohoda. Rychle. Pozor. To je hnus. Pozor, nechoďte k ní. Umíte jít deaktivovat? Já se nemůžu hejbat do prdele. Ne, počkej. Tady. No, přilákáme, Ty, ano. Kachničko, Čo? Tak to je takový blbý. oj kachno, Kachna. hej tak je pěkný. Já zavím tu kachnu, nefunguje ani váha. Jako fénem asi ruku nezamítá. Jinak zdravíčko lidi, zdravím vás do dnešního gameplaye. Jsem přišel on. Oni o ničem neví, takže to natáčím tak nějak, aby o tom nevěděla, aby byla větší sranda. Takže doufám, že si dnešní video užijete. Čistě autentický videjko. Pokud se video bude líbit, koukejte dál, pokud ne, Pojďte do něj, Matej. Ano, tak do ní. koukejte. Výborně. Good work. Pozor! Kam to zničíte? Máš? Dobrý. Výborně. Proč mě voláš, ty? Good boy. Je Michal! Kurva, Tam jsou ještě Michal! nějaké věci. Tam jsou ještě nějaké věci zpátky. Nebo někdo chcíp? Je to tam, ne, vidím. 2 itemy. To je za bordel tam. Slyšíte to? Ten krával? Slyšíš to, kdo mi to nemlátí? No. Něco brutálně tam něco mlátí, ne? Nej. Nějaký trubky nebo to je tam mlátí. Slyším, no. Jsem ještě neslyšel. Wolfe! Ano. Tady něco, ne? Heinrich přijde za hodinu prej. Je na zemi diamant. No, už to ví. Ne, počkej, ne, aha, to vidím jenom já. Asi. Diamant rozbitej, mi dá. Nevidíte. Dobrý, já už nebudu rozšířit nic.
Mám jako asi chyba módu, to je. Asi Že jo. mám ho na Steamu, tak už hraje Redko, hraju to, ale... Kvák. A slyšíš to bouchání těch trubek? Jde po tobě, Terezo. Taká chyba. Módu, ne. Kvák. Mám se jít Sežením. jen tak pro prdel. Seš Tady se svíčku. brutálně vlátěj. Sežením. Těch magorů, vole, tady včera furt ryba. Kam dali ten vozík, vole, zas? Odjeli k extractionu. Vidíš, a kde má to rybu? Děkuju. Není to co. Otoč se. Ne, nestřílejte mě. Víc nedostaneš. Tak naskoč. Mami, a koupíš mi Kinder vajíčko? Naskoč do košíku. Mami, a koupíš mi Kinder vajíčko? Rohlík dostaneš. Já nechci rohlík, já chci Kinder vajíčko! Rohlík. Výprava pro krámu. Proč tady ležíš? Jo, Mají ti to? černý neberem. Jako bej ty vole, Já mu nic nedělám. jsem chtěl, aby se vznášel. Víš, je ti jasný, že můžeme zemolovat ty prachy, vole. Jo. Juuu, my dostali od strejdu hračky. Ale co jste tady zapomněli? Aha. Něco. Děkuju. Pomalu. Pomalu. Ty jsi mi dal HP. Dík, ty ber radio, já beru kola. Už mám pade. Mi bezpečí jenom pajska. Nebo ti to pak možná se vrátí. Ne, ne, jo. Dostaneme na konci. Co mi kradeš auto? Jasně, jsi jasný, já to viděl. To se nedal to nestrování, viděl jsem to. Ona to rozbila. Zmlatíme jí. Kde? Tak seš ty. Pojď sem, vole, pojď sem. Zavírat, jde. Hej, tak ale to, ty mi sedeš. No tak ty jsi hovno. Piču s panelákovi. Kurva. To je úplně zbytečný to zavírat, když skrz to normálně projdeš. Ne, vadí, jako. Co je to znělo jak nějaký zombík? Vole. Který, vole. Ten zelený to byl. Ne. Kecá. Ne, vůbec. Jde do prdele odsaď už. Já ti dám, vole, keca. Já ti dám. Šlapák. To bouchni, ty šlapáku. Ne. Chybí nám černý. Co to udělal? Ty vole, kdo to probudil? Výborně. Ta mina se hodila.
Potřebuju výdrž lidi jenom. Nic víc nechci. Jenom zasranou výdrž. Co vezmu HPčka. Kolik to stojí? Šefiči. To dělá. Já si jdu pro hapka, vole, nebo mě zežerou ty kurvy, vole. Wolfe, já ti ukážu takový trik, jo, který neznáš. No, ukáž. Vezmeš si hápka, musíš zpamatovat Ečko, vole, když je black screen. To jsou moje, vole. Vy dělejte jeden. To jsou moje hápka. Ani hovno. Moje jsou. Odjezd! Hej,